čas 21:49 gól týmu HC Vítkovice Ridera střelil hráč číslem 6 Alex Drábek. Stav utkání 3-3. Oba týmy hrají kolem počtu.
účast na utkání. 3-4. Thank you.
Bráně! Gól týmu HC Vítkovice Ridera střelil hráč s číslem 11 Adam Daněk, asistence hráč s číslem 10 Dominik Dragon a hráč s číslem 19 Maxim Brod. A utkání 3-5. Thank you.
50. Hráčka lavice týmu HC Vítkovice Rydera potrestána dvouminutovým trestem za příliš mnoho hráčů na ledové ploše. Trest odpiká hráč číslo 11 Adam Daněk. Thank you.
ruce nahoře. Zakázané uvolnění.